No, hodnotit utkání se mi těžko. V poločas 2-0 jsme vedli, měli jsme to pod kontrolou. V poločase jsme si řekli hlavně, ať soupeře nepustíme do hry nějakým špatným gólem. To samozřejmě se nám stalo, takže náš takový typický zápas, že z 3-4 šancí soupeře dostaneme 3 góly, prostě je tam něco špatně. Takže soupeř to dokonce otočil, pak jsme dali góla na 3-3 a bot je tady pro nás málo, já to beru jako prohru. Prostě každý si musí šáhnout sám do svědomí, co pro to udělal, co ne a tak, no, je to prostě fotbal. První půle byla vyrovnaná, ale soupeř střelil po dvou našich individuálních chybách dva góly. První bylo, to se nemůže stávat, když z autu nám vlastně dá soupeř góla, potom byla chyba při špatném odchopu, druhý gól. V přestávce jsme si řekli, že budeme chtít ten zápas trošku zdramatizovat, dát co nejrychleji z góla kontaktního, aby jsme soupeři trošku znervoznili. Nakonec se nám povedlo dát za 10 minut 3 góly, když jsme zápas kompletně otočili. A bohužel už se nám nepodařilo udržet vedení, když jsme asi 10 minut před koncem dostali na 3-3, ale říkám, my jsme dneska měli hodně kombinovanou sestavu, hodně slepenou, protože nám chybí asi 8 nebo 9 hráčů a jsme rádi, že aspoň za ten bod, že kluci to všichni odbojovali a pro nás ten bod jeden důležitý. Utkání se nevyvíjelo pro nás úplně dobře, dostali jsme zbytečný dva góly, vlastně ten první ten byl jakože ne úplně, prostě dáváme si góly sami, ten druhý byl golmana, ale to se může stát. Pak jsme se zvedli a dali jsme vlastně 3 rychlý góly na 3-2 a pak zase jsme dostali zbytečného góla. Někdo tam říkal, že to bylo z offsideu, to já hodnotit nemůžu, protože jsem to neviděl, ale to se může stát. Určitě co se týče defenzívy, to je prostě nedisciplinovostí nebo prostě vytváříme hrozně moc zbytečných individuálních chyb, ať co se týče obsazování hráčů nebo špatné rozehrávky. Co se týče ofenzivy, tam se nám ze začátku se nám vůbec nedařilo, ale poslední 4-5 zápasů jsme to tak nějak prolomili, že jsme začali aspoň střílet víc branek. Druhý gol, to se ke mně vlastně odrazilo ve vápně, prostě balon, já jsem byl před prázdnou bránou, tak to snad jako bylo v pohodě. A třetí to ani pořádně nevím, jak se k tomu dostal, ale byl balon za obranu a nějak se to ke mně dostalo. A jenom jsem hrál vlastně brankáře a do prázdní brány jsem dával. Než jsme si zvykli na tu soutěž, trošku tak chvilku trvalo. Rozdíl je především v rychlosti hry, v důrazu a hlavně v trestání chyb. Jo, tady jsou soupeři zkušenější a prostě jakmile jim dáte možnost nebo šanci, a tak ji potrestají. To je asi největší rozdíl. A myslím si, že v posledních zápasech se to celkem zlepšovalo. No. Až musíme zapracovat na defenzivě, na odstranění těch hrubých individuálních chyb a uvidíme, co s čím do jara půjdeme. Tohle je pro nás jako celkově tenhle půl rok velký zklamání. Já jsem chtěl být do třetího místa, kluci podmínky k tomu mají. Stali jsme se farmou Střížková, takže vlastně nás i posilují hráči. Tohle byl první zápas, kde nás nikdo neposílil, ale tady jsme to měli odehrát i bez nich, takže určitě to není tím, že se ozývají hlasy, že když přijde jeden, dva, co nás posílí, že vlastně je to takový, že nikoho neznají, ale tím to vůbec není. Prostě tady se přesně ukázalo, že každý si to musí odehrát sám. Kvalitu na to máme, ale prostě je to nedisciplinovaností a musím uznat, že teda i máme velkou smůlu ohledně proměnné šancí a naopak soupeř nám tam vlastně do čeho kopne, nám dají góla. To je fakt každý zápas pomalu. Určitě budeme pracovat s tím, co máme. To každopádně posily, to je zatím předběžný, těžko říct, určitě by to chtělo přivést někoho, ale říkáme, uvidíme, ten hráčský kádr, který tady máme, s tím se dá určitě hrát dobrá role v soutěži, ale budeme potřebovat, aby se nám uzdravili hráči, protože máme strašně moc zraněných hráčů a bohužel to většinou nejsou zranění na týden, na dva, ale jsou to kolena na půl roku
a uvidíme, no, že říkám, se to dát, aby se dal dohromady tady ten kádr a pořádně potrénovat před zimu a připravit se dobře na jaro. Uvidíme, co uděláme, teď si sedneme týden do konce týdne si sedneme s vedením klubu a uvidíme, co dál a určitě budou změny a myslím i v realizačním týmu. Ale já si myslím, že v našich silách je určitě se udržet někde ve středu tabulky, teď se to prostě nedařilo, měli jsme hodně zraněných hráčů a já si myslím, že atmosféra v kabině je dobrá, je to jenom o tom to přenést na hřiště a tam prostě se smlít jako kolektiv, takže to bylo lepší.